Takže čau lidi, já vás zdravím u dnešního videa a dneska tu po hodně dlouhé době máme další sérii a tím je Momo v Minecraftu. Ano, máme tu novou sérii a tímhle videem se vrací můj starý kamarád, jmenuje se Dominik. Pokud ho neznáte, nebo si ho nepamatujete, tak bych doporučil shlédnout Apokalypsu v Minecraftu, Bedroom z Minecraftu, Ice Cream v Minecraftu, Piggy v Minecraftu a jeden díl z FNAFka. Všechny tyhle věci teďka máte tady nahoře v kartě, protože tady pan Dominik už tady hodně dlouho na mém kanále nebyl a opět se vrací do sérií. Takže dejte pro něho like, odběr, zvoneček, jeho kanál budete mít v popisku videa, takže dejte mu tam ten odběr, zaslouží si to. A dejte odběr i na tenhle kanál, dejte like, dejte tu aspoň 15 lajků a už to dlouho nebudu prodlužovat, protože se určitě těšíte na tento díl. Jenom vám musím říct, že Momo se v tomhle díle neobjeví, jakože ji neuvidíme, kvůli tomu, že se skrývá, ale uvidíte ji až v dalším díle, takže si užijte video. Tak, dostříhám to video a budu mít padla. Tak, hotovo. Dobrý, dám to renderovat a... hezký den. A nic jdu asi dolů. Počkej, Dominik je v pokoji. A to je asi dole. Zdar. Nazdar. Co vaříš? Čau. Niečo na jedenie, tam máš sušenky, sa najedz. Děkuju, jinak ty skoupil nějakou lodičku, Sanka? Hej, však včera. Tak jo. To skoupil nebo jsi to koupil v Kauflandu? Ty to udělal nebo koupil z Kauflandu? Asi kúpil z Kauflandu. Tak jo. Daj to. Mňama je dobrý. Kde by si dneska chcel ísť? Dneska je taká nuda doma. Já nevím, já jsem teďka dost stříhal video, teďka jsem to dal na render, zítra to má vyjít. Nevím, můžeme se jít projít po městě. Alebo teraz tu otvorili taký nový obchod na oblečení, môžeme si pozrieť, čo tam majú. Tak jo, jinak dneska má přijet Vašek vlastně, já jsem na to úplně zapomněl. Počkaj, máme prísť mi až o 4. 5. že tu máme čas. Jo, tak oni jsou teprve 2 hodiny, tak... Počkej, tak jak chceš ísť, tak sa priprav, ja si idem do izby pre peniaze a môžeme ísť. Jo, tak já dám ještě nakrmit rybičkám a... No, dobré. Tak, tady je žrádlo. Tak, tady máte. Okejte. Kamo. Ano. Kde mi zmizlo 15 mincí, mám iba 15, mal som 30. Já nevím, mě se neptej. To je jedno, možno ešte na pre taky furt mizí peníze. No dobrý. No ja si možno na to pre game už pohoda. No počkaj, ale... Ja som zabudol, počkaj. Počkaj, čakaj. Si zhodaj kľúče. OK. Já už zatím přivolám výtah. Zamknem, tak dobré. Dobrý. Ale kámo, všimol si, že tyto byt je celkom prázdný? Jo, tady prostě skoro nikdo nebydlí jako. Kámo, ale tak jako je to nový postavený byt, hej, tak Takže... je, no, všichni bydlí tady v těch obřích větších těch. Ne, včera som večer počul někoho nad námi. Hej, už tak rýchlo. Vždycky dolů to jede strašně pomalu, to je nejhorší. Dobre. Ježišmarja, to hudba zás. Kámo, hej, alebo žeraj ten 5-hviezdičkový obchod, by sme mali skúsiť, čo to majú. No, tak třeba doufám, že neznám, co bude, jako. Tak akože... Ale doufám, že tam nemají nějaký hadry pro malý děcka, nebo doufám, že tam nemají nějaký jako starodávný oblečení. Jak hej, tak to tam celé podpalíme. Už to jde tak strašně pomalu, to je horší, to je lepší jít nahoru, to je... No dobrý, tak počkej. Už bude rýchlo dole. Dobrý, tak počkej. Jsme tady. No, konečne, ty kokos sa sprosto to ještě vybalujou, se dívám. Ale hej, kamo, už tu pripravujú nejaké miestnosti. Že tieto miestnosti majú byť nejaké kancelárie. No to já si myslím, že tady bude Apple Store normálně, tady. Jako kamo, to by mohlo byť dobré, no. Jako, mohli by tady aspoň mít Alzu nebo tak něco. Ale kamo, ani na recepci tu nikdo není, ty kokos. Asi majú prestav. Mají, nebo tady třeba možná ještě nikdo nepracuje, nevím. Kamo, jako je peklo. Jo, to je teplo. Tyjo.
Aspoň teďka, že No, nežijem, ten obchod stávali vedľa nás, kde si. aspoň, že teďka nežijem v České republice, tam je úplně zima. Áno. Nebo na Slovensku. Kamo, počkaj. Toto sa mi zdalo. Není to ono, vypadá to tak. No, Jo, je tam oblečení, nikdy jsem to tady neviděl. ono to je v novinách, tak počkaj, ja to čeknem. Ale... Či aké to malo to? Kamo, hej, je to ono. Jo, tak jdem dovnitř. Pojď. Je otevřeno. No, zase tu Dobrý. nikdo není. Kamo... Ale však je to no... A tak ten obchod tu je postavený, bo tak asi ja to sa teraz postavil, tak ja neviem. Zavřeno. Ale kamo, tu sú aj peniaze nejaké, ty Je. kokos niekde musel. Tohle vypadá jako holčičí oddělení. Tak tam nemusíme ísť. A kamo, prečo tu je v chlapskom oddelení iba nohavice, kamo? Si jsou Ako to- kalhoty. Oni nás nazývajú, Počkej, kamo, tak se aspoň podívám, já už mám hrozně málo kalhot, počkej. kamo, počkaj. A tady ta, hej, tady ta zelená, kámo, to je jak kdyby to posral Grinch. Kamo, ty si debil. Kamo, ta červená, to je jak keby mala... Hej, ta oranžová je pěkná, to si možná někdy... Proč to? Kamo, kde to mám zelenú? Proč to stojí tak drahý? Proč to mají tady drahý, ty? No, kamo, ale akože 20 eur za nohavice. No, a nevím, Neši- jako... Nešibej. Počkej, mě zajímá, jestli ty holky to mají levnější než jako chlapy, jako. Hej, kamo. Kaž Ne, trička. ty to mají ještě draž, no ty. Kamo, tie čiapky a tie trička, kamo, to máš po 5 eur Pojď sem, jedno. ty koukej na ty, Oj. koukej na ty bodky. Kamo, to musíme Vaškovi kúpiť. Asi tak, no. Ten bude rád. A kolik to stojí? Ty vole, 30, no to Ale běž. kamo, však nikto tu není, ako si tu môžeme niečo kúpiť? A tu sú ešte dole nohavice, ale... A tak, počkej, A, ty 105 eur. tak jestli to je nově otevřený, tak se nediv, protože No ako... třeba to ještě dovezou. Kamo, Nebo ten ještě- lúster, Proč kamo, to ten mají lúster peníze hore. jen tak pohozený? Kamo, ten lúster hore? Asi jo. Ty kokos. A teď koukej, ty mají prostě No. pohozený peníze. Ty Kamo, nemůže někdo ukrást. ti torčky mi pripomínajú, ako bolo v novinách o tej Granny, vieš? Si čas to? Jo, ta Granny v tom opuštěném baráku. Kámo. V tom A čo je lese. senka? Čo je senka? No to je zavreté. Jo. Nemáš páčidlo náhodou pri Hej, sebe? už se setmělo, už bychom měli pomalu za tím vaškem. Kamo, vonku zase Jinak číjaka. koukej, tady prostě pohazený peníze, sami od sebe. Á, tak... Nevadí, keďže si zoberiem. Počkej, jsou tady kamery? Nevidím tu nič. Nemají. Počkej, tak pojď. Kamo, ale čo tam v tých dverách Sakra, ona môže byť? prší. No nic, to je jedno, pojď. A však počkať, Chodíme ideme to na to nádraží. to nádraží. Kamo, poďme naspäť do bytu sa pozrieť, lebo však už sa stmíme, kamo. Už si počítam Kolik je? Vašky. 4 hodiny, mám ještě hoďku, než Vašek to přijede. Kamo, počul si to? Počul si to? Co? Ten zvuk z toho obchodu, počul si to, nie? Já jsem nic neslyšel. Poď sa pozrieť, kamo. Lebo teraz som odtiaľ počul, keby to niekto bol, ako proste niečo také chodenie, kamo, vieš? Jo. Ako tak som pri tom. Haló, je tu niekto? Slyšíš ten smích? Kamo. Kamo, pozri sa, kamo, pozrieme sa hore. Počkej, pojď sem, počkej, ukáž. A nikto tu není. Hej, pojď sem. Tam, já tam vidím nějakou bílou postavu s černýma vlasama. Kamo, počkaj, to je taká strašne... Kamo, počkaj. Ona má na sebe kečup, či čo to je? Já nevím, jako není Marmeládička. Halloween, jako Ako Halloween bol je únor, pomaly jakože, ale jako... divné. Kamo, ale však to nikto nemá byť. Jo. Nemohlo byť len tak. Proč to jde otevřít? Kamo, ja mám počkaj, mám tie kľúče, ale tak... Kaj, prvý nejde. Kde jsi vzal klíče od toho obchodu? Však to nám dali z toho bytu, tak pre istotu, že nefungujú, nie? A jo, vlastně. Tretí nie, kamo, nič. A jo, vlastně má to patří, no, tak Kamo. jedině rozbít okno, ale nechci zase platit za to. Hej, ale kamo, ty by trval sekeru, kamo, nemáš že si sekeru nejakú? Už to jde otevřít z ničeho nic. Kamo, počul si ten smiech? Počuju, nějaká ženská. Kamo, kašeme na to, poďme No doložiť nic. Vašku. Za chvilku máme, za hodinku máme jít za tím Vaškem. Kamo, ale ten byt sa im podaril, pozri sa na to, kamo. Sa im podaril. Jo, víš co, já už bych tam pomalu šel, chápeš, radši ho hodinu dřív než později. Ale tak akože... zamykali sme byt, nie? No jo, zamykal, doufám, že jo. Hej, kamo, ten hotel má 4 hviezdičky zatiaľ, však tam iba nebýva pomaly. To jsme tady asi Ok. jediní. Kamo, na to nádraže, jak daleko to je na to nádraže? A já nevím. Já na to Pojď. i nádraží ještě nikdy To nebyl. bude asi tak 20 minút cesty, tak poviem. No, tak.
jsme tady. Kamo, Už se kamo, ta zatměla. cesta trvala strašně dlouho, Počkej. strašně dlouho, brácho. A jsme tu? Mělo by to být za 10 minut. Kamo, ale Vlak. to nevyzerá jako normálna stanice. No to Netrafíš tam má mě. být prý hlavní stanice celého, jakože toho měst, jako nemá by to být celá jako A hlavní tak stanice. ona už je možno zastaraná, vieš, tak No boj. ale jako, tohle byla prý No. stará hlavní stanice, ale No. prý teď Senka už jezdí jenom osobáky a tím osobákem Senka má před Vašek, víš, tak. No. Ale nevypadá to tady Haló? přátelsky. Kamo, čo? A kamo, to čo je za lektvor, kamo? Co to? To je ketchup, ne? Snad. Či nebola náhodou tuto tá halloweenská party vtedy? Asi já nevím, Bolo, třeba čo bolo v jo. novinách, čo sa tu Počkej. zabila taká tá jedna capka, vieš? Jo, tak víš co, tak pojď. Jdeme. Vieš ako vyzerá? Co to? Kamo, Co ty to? vole. Kamo, to není Vašek, dúfam. Není to, je to umělý, nebo to není, počkej. Tak ale počkej, bola tu tá party, kamo. Ale toto už je celko zastavené. Či to nevypadá jak umělé. Ale počkej, tak... Fuj, to není ty vole. Zdravý, Kamo, to není tak- umělý, kamo, to není kamo, umělý, to není umělý. Tá krv je reálna. Zasuknutá stará. Přijede Senka ten Vašek vůbec? Ja Víš co, neviem, ale víš co, kamo... pojď dovnitř a počkáme těch posledních Ne, ale 8 tu je minut. teplo celkom. Padneme. Počuť, čo bolo v novinách? Eh, Že tá halloweenská party, čo tu bola, takže sa asi o 2 ráno zabila taká tá capka s tým nožikom. Jo, jo. Že ona bola za Samaru, že vraj sa... Že... No prezločená za Samaru bola zabila, že vraj. Jo. Prý se jmenovala nějaká Momo, nebo co? No mou, ale... Neviem. Kamo. Slyšíš Ale ten to- smích? Kamo, ale to už bolo aj v tom obchode, ten smích. Někdo puší na ty přední dveře. Kamo... Kamo... Nikto tu není. Hej, Kamo, buď si niekto z má nás to být do uťahuje. 5 minut, za 5 minut má přijet vlak. Kamo, buď si niekto z nás uťahuje, alebo... Zase! Ale kamo, to nikto není. Daj. Ale já furt slyším, že to buší. Slyšíš to? A kamo, to, že tu sú dvere. Fuj, kamo. Tam je to Krok, prošel, tam je to prošel. Kamo... Kamo, fakt, kamo... Kamo, fuj, kamo, fuj, tak... Kamo, fuj, kamo... Ta krv je Ta krv je nová. Já vím, pojď sem, koukni se dovnitř. Kamo, to... Tam je kříž s kostlivcem. Kamo, tak to vyzerá Vašek presne. Za 4 minuty mám, to nemůže být Vašek, ne? Neviem, ale tak on tak vyzerá. Zase buší na ty dveře. Ale no... Kamo, to by nestihli tak rýchlo uísť. Já nevím. Čiže sa pozriem tuto. Čiže kamo, nikto tu není. Čiže chod dovnútra skúsiť pozrieť, či tu nikto není. Počkej, ten daleko vypadá hrozně za staré, ale... Kamo? Co je? Zostaň vnútri, kamo, zostaň vnútri. Co je? Držte dvere, kamo, držte dvere. Kamo, tam bola nejaká cápka. Počkej, drž je, já se pojím za okno. Kamo, Nic Kamo, tam nejde, byla tam skoro nic není, tam nejde nic vidět, ale nikdo tam není. počkaj, už to nebuší. Kamo, tuto pri tých stromov, Senka na tej strane, čo sú tu. Poď sa pozrieť vonku, kamo. Tuto pri tých stromoch, kde si? Proč jsou stromy La- uprostřed silnice? Kamo, ja neviem, toto je strašne čudné miesto. Ale kamo, tam bola nejaká capka, proste s bielou plachou na sebe, čierne vlasy, kamo. Za 30 vteřin tu má být. A to odkiaľ je taký čas. To mi... Mám hodinky. je tak. Kamo, ale... Počkej. Prehľadajme tie krabice, či niečo neolo není. Dobrý, počkej. Prehľadajte krabice. Dominiku, No. ty kole nikam nevedou. Ale Kamo, ne, počkaj. A tam ty taky ne. Netrafili sme tu zlú stanicu? Ne, je to ta adresa, psal mi to. Ale kamo, viete, Kolanice to sú prostred nejakého, kde stávajú nejaké byty A tam. teďka měl přijet. A tamhle to jde do stromu. Ale byla to tahle ulice. Ale Pešťák to je druhá stanica nejaká, hlavná. Je tady hlavní nádraží, ale to není na té adrese, to je na konci města. Kamo, prehľadajte krabice. Radšej, či tu niečo není v nich. Hej, tady je Vašková občanka. Ne, kamo. Koukej. Koukni se Kamo. tam. Kamo. Aha?
Čo tu robí Vašková? Počkej. Tady je Vaškovo v oblečení. Kamo, počkaj, že je to tu Vašková občanka, ne? Pozri sa, kamo. Jo, je? Kamo, WTF? Ale však... Kamo, to som nejako to nejde. nepozdala. Počkej. Kamo, Co je? nepozeraj sa za tie krabice, kamo. Co je, prosím? Víš co, ten pryč. Co to? Ne, to Kamo, nejde otevřít. to skús mi vykopnúť, ale... Kamo, let's go. Rychle jdeme. Jdeme domů. Ale kamo, ja mám taký plán. Okay. My neprehľadali sme všetky krabice, však tam môže byť nejaká vec, tam sú zabarikádované. Byla tam ještě Vaškovo oblečení a jeho telefon. Ale tam sú zabarikádované dvere. Čo, ak tam je nejaká sekera alebo nejaké pačidlo. Čo ty vieš, tak musíme sa tam vrátiť, lebo... A sú tu aj Vaškové veci, to niečo muselo stať asi. Okej? Kamo? Co je? Dívaj, čo som našiel. Let's go, pojď. Fakt, chcem ti to... Počkaj. Tak. Zase slyším ten smích. Kamo, ale fakt... Jo, zavrite dvere radšej, zavrite dvere. Fuj, to nic není. Je tu jenom kostra. Víš co, pojď pryč. Tohle je zvrácený. Ale počkaj, nie je to Vašková sestra. Vašková kostra? Já nevím. Fuj, Já nevím, jak byla Vašková kostra, fakt ne. Ale počkaj, máme tu sekeru. To znamená, že môžeme ísť do toho obchodu. Let's go, pojď. Zase chčie. Jej. Rychle, pojď. Pojď, kamo. Pojď. Počkej, zajdem dom pro něco ještě, nebo? Ako... Já bych chtěl zkontrolovat, jestli nám někdo nevyrabal barák, protože... Chápeš? Jaj, kamo. Počkaj, privolám si ho dole. Dobre. Je to tak. A on tu je, aha. Počkej, pojď. On nejde. Kamo. Uguj. Ale, kamo, dole sú nejaké poschodia ešte. Čo? Víš co, jdem tam rovnou. Kamo. Že už stále chčije, kamo. A bouřka. Kamo, mne normálne zle z tých kostlivec, čo som ešte kostlivce, také kamo. Fuj. Jo, pojď. Fuj, mají otevřeno? Jo, mají. Tak jo. Kamo, počkaj, ale čakaj, že... Chod sa pozrieť ešte raz hore. Lebo ja som ešte počul. Že sa pozrieť tiež hore. To ešte není. Nic není. Kámo, poď sem. Kámo, poď sem dole. Bolo tu toto? Ne, co? Ne. Toto. Bolo, ne? Já nevím, jestli to je neviděl. Počkaj, o čo ti noviny čítajú, kámo, počkaj, o čom sú? Tu sú nejaké... Kámo, že kámo, že 26. júna, že včera, sa v obchode, že sa stala vražda, kámo. A není toto ten obchod? Dobře ti. Rychle pojď. Kámo, toto je už čudné. Jestli celou bude ten smích, je ta borka z toho nádraží, tak... Okay. A furt ho zase ho slyším. Kamo, tak mi oni ma otvoriť nejaké dvere alebo niečo, tak už vždycky počujeme, kamo. No tak ho otevřete. Kontroluj, lebo to ide ťažko, kamo. Kaj, tu sú zlé klince, kamo. Někdo buší na ty dveře, i když zatím nikdo není. Poď rýchlo, kamo. Rychle. Kamo, to čo je? Co to? Já jsem ale myslel, že tady bude další, jako něco většího.